asi jede, ne? To jsou zatávky dál. Jede. To jsou zatávky dál. Nestekej do mě. No, já už je dál. Blíž, ne. Přibližuje, když jede. Ha? Se přibližuje, když jede, ne. Hele, to je vidět hezky, ta není žlutá, ta je oranžová. Já jsem říkala, že mají nějakou jinou tapetu. Zkusím ještě oddálit, jo. Tak ještě natočím, jak odjíždí.